ještě o náboženství. Život náboženský. Vracím se k náboženství. K náboženskému životu přece nestačí jen cit zbožnosti. Každé náboženství musí být podloženo pozitivní věroukou. Vydám. Ani vám to náboženství nedá. Chápu, že vám moje filozofie náboženství na prvé poslechnutí nestačí a nestačí vaší kritice. Pokusím se hlavní věci formulovat znova a nebudete netrpěliv, jestliže to ono budu opakovat. Ano, každé náboženství Musí být formulováno, má tedy své učení, svou věrouku, dogmata a teologii, ale každé náboženství musí být také praktikováno a prožíváno. Nebál bych se říci, prožíváno živě. Pro mne náboženským vůdcem a učitelem je Ježíš. Ježíš nebyl teolog, byl prorok, největší z proroků. Co pro umění, vědu, politiku a v ostatních oborch je génius, pro náboženství je prorok. Prorok to neznamená jen prorokovat a předvídat, nejbrž hlásat slovo Boží, kárat a vést povznášet k duchovnějšímu a novému životu, být vzorem, být hlasem svědomí, být buditelem života, je těžko to vystihnout slovem. Podle Ježíšova učení náboženství je vírou v jediného Boha, stvořitele, říditele světa, otce. Ale Ježíš nepřepíná transcendentismu. Jeho náboženství není právě jen pro nebe, je pro zemi a pro denní všední život. Nemluvil mnoho ani o počátcích, ani o konci světa, nezabýval se historií jako starý zákon, který i v tom byl náboženstvím a učením jen národním. Náboženství Ježíšovo se jeví v mravnosti a lidskosti, je humanitismem subspecie eternitatis. Rozdíl zbožnosti a mravnosti vystihujeme slovy svatý a dobrý. Svatost je mravní život v Bohu. Což nemůže být Mravnost bez náboženství? Může. Někdy je lepší než mravnost lidí zbožných a církevních. Běží právě o to, jaká ta zbožnost je a jaká je ta mravnost. Chodit do kostela, modlit se, zvykově vykonávat obřady a podobně. To není těžké, ale být si plně a stále v jednom poměru k Bohu. Mít úctu před každým člověkem a pomáhat mu, potlačovat svůj egoizm, žít rozumně a mravně. To je těžké a to je pravá zbožnost. Mravnost a duchovní život mohou být bez náboženství a mimo náboženství, ale ptám se, jsou úplné a dokonalé? Po mém rozumu ne. Požaduju náboženství jako nutné dovršení duchovního a kulturního života. Tím, že v mravnosti vidím hlavní složku náboženství, dělám z mravnosti, řekl bych, Náboženský kult žít mravně je pravé uctívání Boha. Stačí víra v Boha a mravnost k plnému náboženskému životu? Nestačí. Již v Novém zákoně čteme, že ďáblové také věří v Boha, ale třesou se. Chceme-li užívat slova víra, tak víra náboženská musí být osobním poměrem a poměrem intimním k Bohu. Víra může být pouhou hypotézou, jenže k Bohu se neprotlačíme jenom spekulací. Když se v náboženství přepíná transcendentism, Zapomíná se lehko na blížního a na mradní život. Zdůrazňují a hodnotí se příliš podřadné složky náboženské církevnictví a obřadnictví. Také se upadá do zanícení neživotního, protiživotního, až sám život popírajícího, jako máte askezi, poustevnictví mrzačení těla i ducha. Prosím vás, vždyť byli uznáni za svaté, kdo žili na sloupech a věřili, že tím slouží Bohu. Zase jiní se nechali zaživa rozežírat hmyzem a já nevím, co ještě. V tom je právě nadhodnocení transcendentná. Lidé chtějí Bohu sloužit něčím zvláštním a protipřirozeným náboženská akrobatika. Ano, odmítám i náboženskou mystiku splynout s Bohem tím, že se potlačí rozum a život tělesný soustředit se tak, že se upadne uvytržení a v opojení. A v takovém stavu obcovat s božstvím, to všecko je stav víceméně patologický. Náboženství není věc nervů a záchvatů, nejbrž uvědomění smyslu života, uvědomění člověka normálního, tělem i duchem zdravého, ale je i náboženská patologie. Jsou Náboženské odchylnosti a přímo duševní choroby je i náboženský analfabetismus. Boží lidé, ruského mužika, jsou divná rasa. A já je viděl a pozoroval. To víte, lidé uctívali i epilepsii a šílenství jako projev Boží. I v tom je. Přecenění transcendentna, nebo konkrétněji potřeba tajemství a tajemnosti. Může vůbec být náboženství bez tajemství? Nemůže. Ale záleží na tom, jaká tajemství uznáváme. Ve skutečnosti je nám svět a život tajemstvím. Kolik toho opravdu poznáváme a víme? Člověk má přirozený sklon k misterióznosti. Svět člověku a člověk sám sobě je mystériem. Není tajemstvím to nevšímané polní kvítko? Jen se na ně zadívat, odkud ta jeho krása, ta jeho účelnost, odkud se vzalo vůbec. Ve své slabosti, nouzi a výdě prahne člověk po zázracích a zjeveních. Ve všem a všude, ve hře i v nemoci, v politice i v sociálním toužení. V metafyzických otázkách duše a života. Odtud ta záliba v okultismu a v takzvaných tajemných úkazech. Můj ty bože, tajemné úkazy. Jakoby to, že vidím ten celý svět, že vnímám tam ten strom, že se mu podivuju že si uvědomuju tajemství jeho života a růstu, jako by to všechno nebyly úkazy stejně tajemné, stejně podivuhodné. Co pak duše po smrti je něco tajemnějšího a misterióznějšího, než duše zaživa? A duše takzvaných velikých mužů něco podivuhodnějšího, než duše tamté ženy, co schrabuje seno? Lidé hřížení ve svém blizoučkém okolí nedovedou vidět velikost ve všech věcech. Každá nepatrná věc i událost nejvšednější je něco tajemného a ohromného. Nedejme se mýlit zvykem. Zvykli jsme především na sebe, zvykli jsme vidět jen do svého blízkého okolí, ale jen se zamysleme, jen se pořádně podívejme právě na ty známé osoby a věci a rozšíříme svůj názor o tajemném a zázračném. O zbožnosti. Co je zbožnost psychologicky? Poměr k Bohu, poměr osobní, se může procítit rozmanitě. Do jisté míry každý člověk jej prožívá poněkud jinak. I v tom jsme každý svou osobností zvláštní, s různým nadáním a zvláštními zkušenostmi starému zákonu počátkem moudrosti a pravou zbožností byla bázeň hospodina. Podnes se nám slovo boha bojný kryje s pojmem zbožný, také řekům a římanům poměr člověka k bohům a božství byl deis i daimonia, theosebeia. U Aristotela jsem našel, Doslovně výrok, že člověk Boha milovat nemůže. Ježíš vymezil poměr člověka k Bohu jako lásku a poměr synovský. Bůh je člověku otcem, my jsme mu syny. To je nová definice zbožnosti a náboženství, a tím křesťanství vyniklo nad starověk pravda, i ve starém zákoně je něco z rodinného vztahu k Bohu. Pokud Jahve byl Bohem rodu, kmene nebo národa. Ježíš sloučil lásku k Bohu s láskou k bližnímu a to synovství Boží a vzájemnou lásku Božích synů učinil Univerzálními. Láska k bližnímu platí vůči všem lidem a národům. Tím je dovršena víra v jediného Boha, je jen jeden Bůh, Bůh všech národů a lidí. Ježíš přijímal starý zákon, nepřišel ho, jak řekl, zrušit, ale naplnit. Ježíš nestvořil náboženství, to bylo vždycky a dávno před ním. Byl reformátorem. I křesťanské církve převzali Starý zákon a vedle lásky Ježíšovi uchovali starozákonný Timor Dominy, víc než třeba. Vedle toho poměru k Bohu a bližnímu. Vyanalizujeme v náboženství ještě jiné prvky. Kult, obřady, náboženské instituce vyvolávají ve věřících silné city, často silnější než je cit k neviditelnému Bohu. Poměr k hierarchii, kněžím a kazatelům, závislost, na církvi a vůdcích je, podobně jako v politice a jinde, důležitou složkou náboženství, protože je těch prvků tolik a že každý si může vybrat jiný, někdy i docela zevní a podružný, třeba nějaký obřad nebo článek víry. Není jen zbožnost jedna, Bůh je jen jeden, ale. Osobní poměr k němu je různý podle dob a lidí. Náboženský život, jako všechny jiné činnosti, snadno se mechanizuje. Tak například chodit v neděli nebo denně do kostela, křižovat se, modlit se a tak dále, se může stát návykem docela mechanickým. U mnoha lidí je náboženství jenom návyk. Znáte přece ty, jak se jim říká, modličky s jejich modlitbou retní. Modlitba. Ano. Vidím před sebou v duchu sochu amerického sochaře, indiána na svém koni. Kůň stojí. Jakoby rozum měl svému jezdci, který povznáší svou mysl k velikému duchu, ruce roztaženy, oči obráceny k obloze. Pravá krásná modlitba. To se rozumí, my svůj náboženský poměr k Bohu nedovedeme vyjádřit jinak, než pojmy své empirické psychologie sami teologové říkají, že Bůh je nám bytostí nedostupnou. Právě pro tu nedostupnost Boha je ve všech náboženstvích silným prvkem zbožnosti úcta k zakladateli náboženství a církví Budhovi, Mojžíšovi, Mohamedovi a ovšem i k Ježíšovi, Křesťanští mystikové, ale i normálně zbožní věřící obracejí svou lásku víc na Ježíše než na Boha. Křesťanská teologie vůbec stotožňuje Boha a Ježíše. Apoteóza deifikace ve všech náboženstvích není nic jiného než úsilí přiblížit si nejak si zlitštit nedostupné smysly i rozumem nepostižitelné božství. Proto umění, architektura, sochařství a malířství, poezie, hudba, zpěv i tanec vyjadřují náboženské představy často účinněji než teologické definice. Ten Mojžíš ať sebe víc ze strachu před modlo služebnictvím zakazoval hmotné spodobování Boha, usiloval zobrazit jej slovy, definicemi a celou historií božského zjevování, čirý antropomorfism. To je lidské a přirozené. Nedostupné božství nutně zobrazujeme po lidsku. Nemůžeme jinak, ale aspoň se musíme snažit, abychom je chápali duchovně. Bratr Ježíšův Jakub, když definoval náboženství čisté a neposkvrněné, nedovedl říci více, nežli, že máme navštěvovat sirotky a vdovy v soužení jejich a sebe sami uchovat neposkvrněné světskostí. A Jan píše ve své epištole citované už slovo, že nelze Boha neviděného milovat bez lásky k bližnímu viděnému. Člověk vědecky myslící přemáhá mýtický antropomorfism. Překonává jej rozumově i citově. Poučen Ježíšem, překonává náboženství bázně a strachu a nahrazuje je úctou k Bohu a láskou k bližnímu. Já bych svůj poměr k Bohu označil latinským slovem reverencia. Úcta plná důvěry, vděčnosti a nadějnosti. A pokud se lásky k bližnímu týká, přijímám to přikázání, jak je doporučil Ježíš, v celém rozsahu že máme milovat i nepřítele. Je to možné? Třeba, že nesnadné. To mne nezbavuje práva i povinnosti odpírat křivdě a útlaku. Ale snažím se být k nepříteli čestný a spravedlivý. V staré rytířskosti, která v boji a po boji ukládala úctu k soupeři, je krásný prvek. Ježíš, když z chrámu vyháněl k šeftaře, neskrýval svého rozhorčení. Rozhorčení není nenávist. Náboženství to není jen poměr člověka k Bohu, nejbrž také poměr člověka k člověku. Říkám si, může být pravá a plná láska k blížnímu bez nejvyššího hodnocení lidské osobnosti, bez víry v nesmrtelnost lidské duše. Znám všechny námitky materialistů, panteistů, osvícenců a tak dále ale láska k blížnímu, láska přirozená a důkazů nepotřebující, není ona sama důkazem, čím nám má a musí člověk být. Dovolávám se Ježíše v lásce k bližnímu, dovolávám se Platóna v uznání nesmrtelnosti. V tom směru jsem platonikem. Plato Prvý se pokusil o důkazy nesmrtelnosti. Dů s Platónem i proti moderním teologům, kteří si s vírou v nesmrtelnost nevědí dost dobře rady, strkají ji do apologie a jiných nauk a vynechávají ji z dogmatiky. Tím víc si chválím Platóna, že ukázal, na důležitost toho učení i metodicky. Zbožnost je zvláštní stav opravdivosti. Zbožnému člověku svět a život je jakoby klasickým dramatem, ale bez satyrské dohry. Klasické drama je právě původem i podstatou projevem náboženským. Život není fraškou, není komédií, není tragédií, je dramatem. Není nikdy bez velikosti, bez osudové logiky. Mít trochu humoru přitom neškodí. Tomu dobře rozuměl Shakespeare. Jistě i Ježíš se usmíval, neboť v lásce je radost. Náboženstvím Vystihujeme důležitost života, jeho vážnost a hodnotu a jeho krásu. Velebnost a velikost Boží nás plní úctou a oddaností. Náboženství dává část té velikosti také nám, část jen malou, která nás nezbavuje přirozené pokory. Pravé náboženství překonává titanism. Vzpomeňte si, jak se starý zákon začíná titanismem. Had slibuje prvým rodičům, že budou jako bohové. v Faust svým titánstvím začíná opravdu od Adama, jak by ne. Titán sám přece říká, Mia felt der glaube. Zbožnost je individuální, ale nepřipouští solipsismu. Ve zbožnosti samé je uznání světa mimo nás, světa božího a světa bližních. Náboženství překonává v nás osamocenost. Jen si živě představit, co to je být sám. Pozoroval jsem se často v naprosté samotě. U nás příroda je příliš bohatá, abychom měli plný cit samoty. V poušti je ten cit plnější. Ježíš také chodil na poušť. Meditace vyžaduje samoty. Soustředění je člověku potřebné, ale nemůže být povoláním. Proto poustevníci nežili život normální. Život vyžaduje Práce pro sebe a pro bližního. Nesmíme před těžkostmi života a světa utíkat. Svět musíme překonávat. Klášternictví a poustevnictví jako stav a zaměstnání je vlastně zmechanizování samoty. Ne soustředění, ale návyk nebo řemeslo. Já vím, ještě na mnohé věci se může ptát a ptává se všetečnost metafyzická, ale vy jste chtěl slyšet moje krédo. Jeho poslední slovo je reverencia. Úcta uvědomělá před Bohem i před člověkem. V té úctě k bližnímu je zahrnuta láska, řeknu láska také uvědoměla víra a rozum kladete důraz na uvědomělost tedy na rozum i v náboženství ano jako ve všem všude musíme klást důraz na rozum kritický a srovnávající Zbožnost je přirozený stav člověka. Už Pavel uznával náboženství přirozené vedle zjeveného či nadpřirozeného. I dnes se říkává anima naturaliter christiana. To přirozené náboženství, to je právě to, že si svým vlastním rozumem a nadáním uvědomujeme svět a svůj poměr k němu. Víra v božství, náš vztah k Bohu, zkrátka náboženství, je výsledek hlubokého přemýšlení a zkušeností věků. Každý z nás vědomně nebo nevědomky navazuje na tento historický vývoj a tisíciletou tradici. Myslící člověk prostě chce a musí si ujasnit, co je svět, kdo jej učinil, co je Bůh, co jsme my sami, kam spějeme, co je smrt. Konec konců, ty všechny otázky se soustředují v otázce jedné. Co, kdo jsem vlastně já? Tož pravda. Ty otázky i odpovědi na ně vzrušují silně naše city, vzněcují naše naděje a hýbají naší vůli. Proto v nich přehlížíme tu složku rozumovou, však jsme o tom už mluvili. Takzvané poznání citové, intuice, osvícení, inspirace, zření a podobně to všechno jsou rychlé, smyslové a rozumové postřehy nebo soudy, které přičítáme průvodnímu nebo následovnímu citovému a volnímu vzrušení. To platí i pro zbožnost a náboženství. Máme Náboženské city, nálady a touhy, ale neměli bychom jich bez víry a víra je soud, úsudek, přesvědčení, tedy činnost rozumová. Každá víra je konec konců z rozumu. Třeba z rozumu nedokonalého a chybujícího. Pravá víra není hřebík, na který se lze zavěsit v zoufalství nad slabostí rozumu. Ani opium pro uklidnění znepokojené duše. Ano, víra pravá, správná, která neuspává, ale budí a žene. Mluvil jste o toleranci. Potřeba tolerance, již sama sebou znamená, že nikdy nebude jeden pastýř a jeden ovčinec. Pastýř jeden snad. Ovčinec jeden ne tak brzy. Právě pro přirozenou rozdílnost lidí. Prosím vás, kolik bylo a je křesťanských církví a sekt? kolik výkladů písma a Ježíšova učení od prvých začátků křesťanství podnes a co těch rozporů máte i v názorech vědeckých. Mám výklad svůj a přesvědčení své, ale uznávám rovnoprávnost bližních a proto neobtěžuju jejich svědomí a zvykám si být tolerantním. Tolerance opakuju, Jecností pozitivní a jecností novou, hlásanou právě pravým náboženstvím. Opravdavou tolerancí se buduje univerzální ovčinec, ovčinec jeden. O ten se pokusil katolicism. Dnes o něj usiluje také věda, internacionalism a pacifism. Je to pokračování v cestě, kterou nám ukázalo náboženství. Říká se moderní náboženská krize. Tož pravda, církevní náboženství všecka a všude ztratila a ztrácejí vliv. Věda se víc a víc ocitá v rozporu s učením teologickým. Tím není řečeno, že v Biblii a v teologiích není dost správných poznatků právě o náboženství a o zbožnosti. Ale jak to potom přijde, že přes ty otřesy ve víře většina lidí se trvává v církvích? Vidím i v tom uznání hodnoty a potřeby náboženství. Náboženství dnes musí mít jinou funkci, než mývalo dřív. Tenkrát veliká masa lidu byla nevzdělená, nevědomá, negramotná. Proto byla vedena k poslušnosti. Duchovně i politicky vládla autorita. Církev jako duchovní aristokracie byla vzorem aristokracie politické. Proto také byla organizována hierarchicky. Aristokratism je právě uznávání stupňů mezi lidmi. Dnes skoro každý člověk má jaké také vzdělání, tím je také autonomnější. Náboženství se musí vyrovnat jednak s tím rozvojem vědeckého myšlení, jednak s vývojem poměrů společenských a nejen ve svém učení. I křesťanská láska k bližnímu má před sebou veliký úkol. Spravedlivé nároky socialismu.